To, jak na začátku byly obrovské pochybnosti a vlastně strach, jak to celý udělat a prostě jestli jsem všechno domyslel a jaký to bude a tohle a úplně je to strašně hustý vlastně teď tady být a říct si hej, já to zvládl a bylo to hustý. A úplně mega cítím, že tady z tohohle výletu i tím, jaký jsem tady potkal lidi a tak, tak z tohohle výletu vnitřně budu těžit strašně dlouho a vznikne z toho něco opravdu velkého i pro vás. Takže těšte se na to, bude to velký, nejenom co se týče videí, ale tady to bude mít fakt o dost hlubší přesah. Je to ta cesta prostě. Prostě cesta je cíl a tady ten punk, že prostě jsem tady spal úplně 20 dnů venku někde, úplně v lese a na trailech a na pobřeží, na plážích a je to prostě strašně hustý, jako pro mě vnitřně, že to není o tom, že bych neměl peníze na to si koupit ubytování, ale já jsem semka letěl s tou myšlenkou, že prostě chci se fakt vrátit k takovému tomu poctivému zážitku, to, že fakt člověk řeší takový ty základní věci a dostalo mě to na úplně úžasný místa. Úplně úžasný místa, který je fakt těžký popsat slovama a hej, prostě ty traily tady jsou fakt totálně brutální. Jako fakt hustý místo. Fakt hustý. Abych udržel tady tenhle kanál trošku aktuální, co se momentálně teďka děje, tak jsem si říkal, že natočím takovýhle vlog. Jsem momentálně vlastně zpátky z Portugalska. Nicméně zjistil jsem, že mám fakt strašně moc videí, jakože byl jsem tam vlastně 23 dní a z toho nějakých třeba 19 dní jsem prostě fakt jezdil nebo byl prostě na kole, natáčel jsem, takže těch videí je fakt hodně. A já vlastně teďka se sám musím zamyslet, jakým konceptem vám to budu chtít jakoby servírovat a nerad bych to úplně uspěchal, nebo to šil fakt horkou jehlou. Takže tady s těmhle videama bych rád si vlastně dal trošku víc záležet, nebo prostě dal tomu fakt ten čas a nechryl to na vás jenom takhle, jak se to děje. Nicméně mám teďka tady nějaký třeba týden na to, abych vlastně se připravil se, kola a hlavně taky našeho Transpika. Připravil na další cestu a je to vlastně směrem na jih zase, bude to Španělsko, konkrétně Andorra a tam uvidíme, jaký bude počasí, je to hodně flexibilní cesta, spíš taková jakože cesta je cíl, takže uvidíme, kde vlastně skončíme, mám tam nějaký lokality ve Francii a hlavně v té Andoře a potom samozřejmě to Španělsko samotný trošku prozkoumat. Nicméně teďka vlastně je čas udělat nějaký změny na tom smuggleru, takhle před tou cestou, co jsem chtěl. Je to Ohlins TTX One R, tady s tou menší expanskou. Uvidíme, jak se to kolo změní, no. Vlastně budu mít o 10 mm větší zdvih, takže 140 bude vzadu. 405, takže ty 600G, takhle na téhle výměně. Další výplety, které budou jako hlavní, jsou to rávky DT Swiss X511 a Hope pro pětky. 108 těch bodů vlastně záchytu. Důvod, prostě chci mít dvě výplety sebou, budu mít jedny obutý na rychlejším plášti Nobby Nick od Schwalbe, což nemá tak hrubý vzorek. Dát dokopy nějak to auto, co se týče vybavení. Jsem vlastně ani nikde jako nezmiňoval, že máme takhle transportéra, ale když otevřete, tak tam máme jako spaní. Tady takhle nějaká kuchyňka, tekoucí voda. Ukážu ještě v jiném videu takovou lehkou jako van tour. Nicméně teď jsem spíš chtěl ukázat to, co jsem vlastně pro tady tuhle
cestu do Španělska pořídil, abych trošku docil nezávislosti, ať můžu právě takhle stříhat ty videa a tak, takže jsem vlastně pořídil takhle EcoFlow solární panel a tady tuhle EcoFlow River 2 Max elektrostanici. Jsem na to fakt zvědavej, jakože není to úplně levná záležitost, ale myslím si, že tohle hodně změní to, jak vlastně v tom autě se bude dát fungovat, protože nám to fakt utáhne takhle úplně ty notebooky a všechno tady tohle. Každopádně takhle v tom kombičku s tím solárním panelem by to mohlo být docela nezávislý. Vypadá to fakt jakože dobře, i takhle designově. Máte tady několik portů. Zkusím stanici zapnout. Ti vám to ukáže takhle stav té baterie. Je to teda LiFePO baterie, což já jsem docela hodně velký fanda toho. Tam mi dává hodně velký smysl, ať už jakoby se týče do budoucna e-bike. Tak tohle je ta cesta. Stanice vlastně má kapacitu 512 Wh, což mi přišlo docela dost na to, jak to vlastně je jakoby relativně malý. Jo, můžete potom mít ještě menší verzi, ale to mi zase přišlo takový jako zbytečný, to když už tak, ať to třeba utáhne fakt i věci v tom autě, nějaký spotřebiče, když by člověk potřeboval. Že tohle vlastně to posouvá na takovou rovinu, že vy fakt si můžete do toho, člověk řeknu, zapojit prostě rychlovarnou konvici, jo, a takový věci, což je úplně mazec, protože to je fakt jako green energy, tím, že máte ten solár. Uvádí stálost té kapacity nějakých 10 let. To fakt hustý, jakože je to hustý, no. Uvidíme. To jako takovou investici do budoucna, že i kdyby nějaká chata nebo něco takového, tak fakt z toho jste schopní fungovat. Takový krok té nezávislosti. Zkouším a udělám vám o tom přímo video, už asi někde ve Španělsku nebo někde. Jsem fakt na to zvědavej. Líbí se mi, jak to pasuje do toho auta. A teď jdem ještě rozbalit ten solár. Působí to mega kvalitně. Tvrdýma troš, že jo? Takhle solár prostě rozkládací, má to 160 W. Takže nevím, jestli to je málo, hodně. To posuďte sami. Každopádně mám myšlenku jakoby takhle nějak. Jo, ano, mám 5-metrový kábel, ten nějakým způsobem navedu dovnitř. A nebo normálně, když budeme u auta, to stejně nebudete nechávat, jakože že byste takhle nechali a šli bajkovat, že jo, to by vám někdo asi ukradl. Budeme okolo auta třeba si dělat oběd, tak to jenom napojím, ta stanice se dobije a vlastně jste úplně v pohodě. Tady možná proto udělám přímo nějaký jako úchyty. Uvidím, s tím si ještě musím pohrát. Mi ten koncept líbí a váží to nějakých 5 kg uvádí, což mi taky přijde docela v pohodě, že to není nějaký extrém. A fakt uvidíme, jsem na tom mega zvědavej.